Spider-Man 2 se od svého předchůdce liší v mnoha ohledech a proto si dneska řekneme základní rady a tipy do začátku Spider-Man 2. Pokud se ti bude video líbit a chtěl bys další videa ze Spideyho, tak like bude super, odběr taky a jdeme na to. Velkou změnou od předchozího dílu je rychlé cestování, teď to funguje úplně jinak. Vy máte rychlé cestování zamčený, musíte si v každém tom regionu odemknout rychlé cestování tím, že tam budete dělat aktivity a až se tady ten metr naplní do půlky, tak se vám v tom regionu, v té části města odemkne rychlé cestování. Funguje to úplně jinak, teďka se dá cestovat úplně kamkoliv. Nejsou tady čistě body pro rychlé cestování nebo cestování přímo k misím. Můžete fakt kamkoliv na mapě vydáte mapu a zvolíte si jakýkoliv bod na mapě, je to úplně jedno. Dáte dlouze trojúhelník a Miles nebo Peter se tam přesune během jedné nebo dvou sekund. Je to fakt rychlý a fakt to můžete dát úplně kamkoliv. Dovednostní strom je rozdělen do tří kategorií. Máte speciální pro Petra, speciální pro Milese a potom společný pro oba dva Spidermany. Z začátku doporučuji dávat první vaše body do společného stromu dovedností. Například hnedka takhle první dovednost je naprosto výborná. Vy pomocí L2 a křížku můžete úplně kdekoliv na mapě se napnout do praku a vystřelit se strašnou rychlostí. K tomuhle jsou i speciální body na mapě, kde je to rychlejší, ale fakt to můžete používat úplně kdekoliv a získáte tím ze začátku potřebnou rychlost pro cestování. Je to fakt parádní a tady to používám naprosto pořád. Velkou novinkou v tomhle díle jsou webwings. Vy můžete zmáčknout trojúhelník a prostě letíte nad New Yorkem, je to parádní. Občas ale je to ovládání s tím docela těžký. Vy pokud letíte pomocí těch webwings a máte pod sebou nějaký zločin nebo cokoliv jinýho, tak když dáte levou analogovou páčku dolů a stisknete u toho i kroužek, tak Miles zastaví a vrhne se střemhlav na bod, který je pod ním. Je to opravdu rychlé zastavení těch webwings. Pokud pod váma i nějaký bod zájmu a vy prostě letíte, tak dáte levou analogovou páčku dolů a stisknete u toho kroužek a on se zastaví a vrhne se střemhlav dolů. Tohle vám hra vůbec neřekne a je to perfektní, když potřebujete zastavit ve velké rychlosti. V druhém díle je mapa zvětšená o několik dalších částí New Yorku a do těch částí se musíte dostat pouze nad vodou. Občas můžete narazit na větrný tunel, který vám zrychlí ten přechod přes tu vodu, ale dá se to udělat jinak. Spider-Man teďka může glidovat po vodě na pár sekund a funguje to perfektně společně s webwings. Vy pokud spadnete do vody, tak váš Spider-Man chvilku gliduje, potom vyskočíte, dáte trojúhelník na webwings a chvilku letíte. Po chvilce ztratíte výšku, opět spadnete do vody, opět do glidu, opět vyskočíte a opět dáte webwings. Tohle můžete dát opravdu do nekonečna a pokud zrovna nemáte poblíž nějaký most a nebo ten větrný tunel, tak je to perfektní rychlej přechod z jednoho ostrovu na druhý. Řešení zločinů se vrací z původního dílu a z Milese Moralese. Teďka se vám může stát, že budete dělat zločin a přiběhne k vám Miles a pomůže vám. Tohle to, pokud vím, je naprosto náhodný, ale pokud se tak stane, tak to hra reflektuje a máte za to i více zkušeností, že se k vám přidal váš parťák. Opravdu, pokud vím, tak tohle to je náhodný, ale pokud se k vám přidá, tak abyste věděli, že máte za ten zločin více zkušeností. V otevřeném světě můžete úplně plynule pomocí aplikace přepínat mezi Milesem a Petrem. Občas se stane, že jeden hrdina je lepší pro nějakou aktivitu, například Miles je lepší pro tyhle úlomky. Vy na začátku hry bojujete se Sandmanem a Sandman potom nechá po celém městě úlomky, které máte sbírat. Jsou to prostě kolektibly a u těchto aktivit budete bojovat s nepřáteli z písku. Pro tohle se hodí daleko lépe Miles, protože má elektrické schopnosti a pokud zasáhnete toho nepřítele elektrickou schopností, tak ho to vyřadí na jednu ránu. Opravdu je lepší tady ty aktivity dělat s Milesem, je to rychlejší a pohodlnější. Jak Milese, tak Petra si můžete oblíknout do všelijakých obleků. Novinkou od minulého dílu je to, že každý oblek má ještě barevné varianty. Vy si odemknete jeden oblek a potom pomocí technologických součástek, který získáváte z aktivit a z misí, si můžete odemknout 4 skiny pro každý typ obleku. Ty technologické součástky dostáváte za každou misi a potom lze najít ve městě tady ty bedny. Tyhle bedny byly v Miles Moralesovi a teďka se vracej. Pokud je otevřete, tak z toho máte právě ty technologické součástky na vylepšení vašich schopností, obleků, těch barev a tak dále.
Obleky teďka nemají žádnou speciální schopnost jako v minulém díle, je to pouze vizuální stránka, takže je vlastně úplně jedno, co si oblečete, ty obleky nemají žádný speciální schopnosti. Teďka se podíváme do nastavení hry, kde je spoustu možností, tu hru si můžete opravdu upravit naprosto podle sebe. Defaultně ten D-pad na ovladači vlevo nemá žádný použití a právě v nastavení vy si můžete dát zkratky právě na ten D-pad. Může to být ať už ten finisher nebo zvednutí třeba nějakého hydrantu. Když třeba jste nějak omezený fyzicky a nemůžete zmáčknout dvě tlačítka najednou, tak se dá dát zkratka na váš D-pad, že se ten úkon provede pomocí vašeho D-padu. Je to parádní a rozhodně to vyzkoušejte, jak vám to bude vyhovovat. V nastavení hry můžete snížit rychlost hry až na 30%. Je to parádní slow motion. Hodí se to, pokud budete fotit ve fotomódu, tak si tu hru zpomalíte, abyste měli krásné fotky, nebo pokud třeba je na vás ten kombat moc rychlej, tak si to můžete dát na 90% a bude to pro vás prostě lepší, příjemnější. Tohle se mi líbí, že tady jsou takovýhle úpravy a dá se s tím fakt vyhrát. V nastavení hry je potom dole pomoc s houpáním, pokud to dáte na nulu, tak si můžete všimnout, že to houpání je o dost těžší. Typicky ta hra je defaultně nastavena na 10, že vám to fakt pomáhá, to znamená, vy když vystřelíte pavučinu těsně před silnicí, tak se ještě zhoupne, pokud to dáte na nulu, tak budete fakt často narážet do aut, protože už jste prostě moc nízko. Já doporučuji to dát třeba na 5, protože na tu nulu je to fakt jako horší, těžší se udržet ve vzduchu, protože pokud jste kousek od auta nebo od silnice, tak ta pavučina prostě nestihne doletět do toho bodu, kam se má zachytit a vy prostě skončíte s houpáním. Zkuste to, pokud je to houpání pro vás jednoduchý, tak tady tím se to můžete stížit. Další věc, která se tady tím změní, je to, že vy pokud vystřelíte pavučinu na nějaký barák a zhoupnete se, tak když to máte na nulu, tak ta postava se k tomu baráku víc přitahuje. Je to víc realistický prostě, protože vy, když se houpáte, tak se téměř po každý jakoby v centru té silnice a netahá vás ta pavučina ani do jedné strany, ale pokud to dáte na nulu nebo na 5 nebo na 3, na nějakou nižší hodnotu, tak se vám fakt stává a poznáte to, že pokud vystřelíte pavučinu, tak vás to k té straně táhne, jak by vás to tam táhlo v reálném životě. Úplně na konci v nastavení hry je zapnutí Fold Image. Defaultně to je bez toho, to znamená, vy když padáte střemhlav dolů, tak prostě provede Spider-Man Superhero Landing, je to efektivní, ale není to úplně realistický, pokud vy si zapnete Fold Image, tak se vám fakt může stát, že se rozsekáte a prostě umřete. Já tohle asi nechám zapnutý, protože nevím, přijde mi to víc realistický, než prostě žádná Fold Image, není to Bůh, je to Spider-Man a pokud spadne prostě z mrakodrapu, tak si rozhodně něco udělá, takže já se tam nechám zapnutý. Tohle je výborná změna od minulého dílu. Pak tady máte možnost zapnout automatické léčení, můžete si vypnout quick time eventy nebo nějako zlehčit. Je toho tady fakt spousta, takže projděte si to nastavení. Opravdu se ta hra dá upravit jako hodně a aby vám co nejvíc vyhovovala. Tohle byly základní rady a tipy do Spider-Mana 2. Pokud se ti video líbilo, tak like a odběr bude boží jako vždycky a uvidíme se u dalšího videa.